minulém týdnu poprvé v rámci Evropské unie testovala letecká služba ve spolupráci s krajským ředitelstvím policie Jihomoravského kraje bezpilotní letoun těžké kategorie. Zkouška mohla proběhnout díky vyhlášenému nouzovému stavu a místní unikátní orografii, kde je minimum lesů na zelené hranici a obce jsou v dostatečné vzdálenosti od linie letu. V budoucnu by se stroj obdobných parametrů mohlo by objevit i ve službách policie. Pořízení takového letadla závisí na schválení připravené evropské legislativy a dále na vývoji potřebné technologie ke zvýšení bezpečnosti letového provozu.